Clash of the Stars. Kdo z koho? Kocián, Jack, Frolík, Psychomichal, Fidorka, Fidorkus, Kus Fidorky, Freihau, Koki, Král z montáže. Hej, Král z montarží. Krále z montarží, tady už máme, tyjo. Ne, my máme na YouTube Tesláka z montarží, soráč. Ale taky má oči jako kůň, pojďme se na to podívat. V Ostravě, tam v Ostravě nám vůbec nic, to je Ostrava. No tak jo, OK, tenhle ten borec, jestli chce jít někam dělat bodyguarda, tak ať to dělá jenom zadarmo, ať si to nenechává platit, jo? Máme tady někoho, kdo umí karate? Protože já mám takový blbý pocit, že to je zlý, tyjo. Povedz na to, že mu na to ty seš tady. Tak dělej, to je trénink prostě. Proto jsou tréninky, že když něco nejde, tak já se u toho strašně rozsiluju. A pak jsem prostě v ringu klidnej, jako jsem byl v Ostravě, nebo jako jsem byl v Mostě. Ale nech bejt. Na to, kolik mu je let. A co všechno protáhl nosem a žílama, říkám... Nebo jako jsem byl v Finsku. Kolik jich bylo těch dřupů? Já mám kickbox AK1 a nemyslím si, že je to černý pás. No a bych taky jako neřekl, no. Taky bych jako neřekl, že tam bude skill na černý pásek. Koci je dobrý, jo? Jo, hele, fakt na to, kolik mu je let, co všecko protáhl žílama, nosem a mozkem, tak za A je strašně v pohodě ten tapek a za B jako dobrá fyzička. Respekt. 10. Já nevím, kolik už mám, jako. Já to nepočítám, prosím. 5, koci, 5. Co, mě to nebali počítat. Zase 5. Ani peníze nepočítám, ani 5. Na to zipy, takže tady budu prostě... 5. Já za to kecání to máš řekom za 4. Stop. To říká můj okolí, můj kruh, bohužel. Je, vy nemůžete, ale bacha, vy do Jacka Hamida nemůžete kérovat, protože v tu chvilku, kdy začnete do Jacka Hamida kérovat, tak z vás instantně udělá xenofobie a já nevím, co všecko, takže jako chceš xylofon a něco k tomu, tyjo. Mám tam z korunu Labudbora, jo, tak já počuji Budbora od vás všichni, jo, prosím tě, na halo, děky. Minulý zápas mě bavil moc, protože vlastně to bylo úplně pro mě, kdybych byl v pohádce. Atmosféra top. Mně se líbila ta velká obrazovka. Jako ta velká obrazovka za náma, to bylo úplně top. To bylo jako na nějakým velkým koncertě, jako Iron Maiden nebo Ozzy Osbourne. Takovou obrazovku bych chtěl mít, bych možná PlayStation. Ale to, tak ta tomu dala obrovskou show, jako obrovskou atmosféru. Hej, ale Kocí fakt dupe a poctivě trénuje, to je hustý. No a potom ty lidi byli perfektní, protože tam prostě byli slyšet, no. Na hala bude, myslím, víc než 10 tisíc, myslím. Já jsem takhle člověk, jako lidi mám mi hodně rád a hodně lidí nezná mě, tak oni jdou nemě, ale kdo nemě fakt zná, oni nemě mluví. Počkej, co to bylo za údery? Koci je vítěz, tak to už je mi teďka jasný, Koci vyhrává, tyjo. Za první to bude blíž, možná přijde moje máma, říká... Asi první borec, který ho vidím, co dává úder pěstí a prohýbá se přitom v zádech, tyjo. A že bum. Spíš ne, ale přijde moje máma, tak to... Si... Koci, co máš s okem? Jednou moje máma jako na ten ty zápas. Máš pink eye. Tak chvíli tu. Koci má pink eye, co pak dělal? Buď ho někdo pouknul? A nebo... Tohle bude proti mně. Jmenuji se Michal Peštuka, přezdívaný psychomichal. Prostě ovák. Je mi velkou ctí, že už mám pátý zápas. Čeká teďka pátý zápas. V Clashi mám teďka aktuálně dvě výhry, dvě prohry. A tady ten zápas... Tak neudělej Moraváku mostudu a pojď do toho naplno a dej tam, vole, další výhru. Vás bude, doufám, další výhra. Ale Psychomichala by se potom mohli pozvat na podcast. Já jsem Michal Frolík. Je mi 20 let, jsem amatérský MMA zápasník a dělám to, co mě baví. MMA trénuji od 16 let, dostal mě k tomu kamarád, když mě vzal do gymu, řekl, že mám... To ne, no, dobrá poznámka v chatu, tu fortunu už by neměli mít na trikách, to je pravda. Potom se já v tom pokračuju, takže jsem u toho zůstal a momentálně jsem tady teď v Clashi. Bojovým sportům se věnuju od nějakých 16 let. Dříve jsem dělal jenom box, potom se k tomu přidal postupně K1, zkoušel jsem i thajský box, tam mi to moc nevyhovovalo a teď jsem začal už od minulého roku, jsem začal čerstvě s wrestlingem, nějak mě k tomu vlastně
přinutila ta situace ohledně MMA. A jo, ze mě začíná. Teda vidím tady v chatu poznámku od Radina, to je strašný komediant. Já teda nevím, jestli si někdy koupil medicimbálem do bříška, ale můžu ti říct, že většinou to moc komediální není, pokud nemáš pořádně zatlý svaly. Já taky bavit. Hos! No jo, hlavně ten buček za tím krkem, tyjo, to je rovnou napíchnout na rožeň, tyjo. Co se týče krále s montážem, my jsme se poznali na TikToku. S jeho vystupování na TikTokce. Je to smutná záležitost. To se... A já jsem pro vás boomer? Já jsem pro vás boomer, ty vole, aspoň to pro mě není TikTok, tyjo. Co se týče vlastně těch nahrávek, těch videí, co vlastně dává na TikToku, jakože na mě udělal vlastně, že jakože jsem prase tlustý a takový. OK, já to beru. Ne, nejsi, ty jsi hubený jak laňka, brácho. Ty jsi normálně úplně jak Philip J. Fry alias Fryhout, tyjo. Je to prostě bizár, já to beru, ale ať se podívám do zrcadla a ať vidí, jako on má postavu, jako já. Já tu pneumatiku mám taky, ale já nenosím kruh záchranej. Nenosím prostě, jo, takže... No to ne, no, ty jsi sežral několik těch záchranných kruhů, pardon, omlouvám se. Jeho vystupování je smutný a marný a proto jsem rád, že ho mám v ringu, že ho naučím pokorě. No a jak proutek v chatu, ano, souhlasím. Se vložil kokainu, který na mě začal útočit, že já si vybírám starý chlapy. A ještě k tomu 200 kilový, no tak si do toho vložil kluk, který má 150 kilo. A myslím si, že jako to, že si vytetoval Clash of the Stars, nemá to dotetovaný, tak já mu to normálně fackama... Už jim zalepili fortunu, tyjo. Aha, teda jako sorry, to mohli stihnout udělat nějaký trička, ne? A ne, to lepit duct tapem, tyjo. Vytetu na červeno. Určitě výhodu mít nebude, protože... Hej, to jsou dva bučičci, no, jako sorry, hele, prostě to bude zápas, kde... Ten, kdo bude malinko rychleji schodit, tak udejchá a padne toho druhýho. Přísahám. Si budu držet rozestup a s těma jeho kilama, než se ke mně dostane, tak bude tam mít 2-3 rány. Proč ty mluvíš o kilech, ty vole? Co mám dělat? Hej, fráji, cvičit máš, ty vole. Proč do neklese, protože Božád má pár... Má pole malo penes. Otázka ve hlavu, Božád bar, otázka bude můj rodina, bude kamarádi taky. Je byl na Survivor a on říkali, tam ukáže nic. Tam byl Ty jsi nový hajse? Tortilák live, kamo, čau, já nevím, jestli jsem novej hajse, asi ne, ale mohl bych být novej hajse tu v táta. Braško. A čus, čus vám všem, ahoj, ahoj, ahoj. Sumolantý... Tam byl Smulantý. Jako pravda a tak a pravda je, byl tam zraněný. Já jsem bojovník, já se ukážu, že jsem bojovník, já nemám strach, ne nic. Na můj život, možná tohle bude můj poslední minut na život. Ježiši Kriste, tady ty melodramatický keci si prosím tě nech, hamide. Nemám strach, já jsem bojovník, já nemám, já poslední minuta a já furt koušu. Fola. Mě to nevadí. Co to? Hej, prosím tě, máš prej černý pásek v karate. Tak, co to je? Na to. Nemám strach. Víš co? Hej koci, já ti držím mega palce, aby si ho rozbil úplně na kaši. Takže mám jako, že už mám řešáky. Brej. Tak zatím je na ně zaděláno kinou, ale něco se tam klubuje. To je pupek, normálně klasický. Takže budu mít, a do zápasu budu mít úplně řešáky, no. Minule, když jsem byl na zahradě, tak jsem udělal na tu bylomachy tu kontrapoint, ne? Hop, teď jsem se ho naučil. A to samý teď. Dopříče slibuju, že se budu trefovat, protože občas si to palec, občas si to loket a ty rány musí být jako vyrovněn a trefovat to, takže se to ještě musím naučit. Učenej z nebe nespát. Amen, koci, pravím. Amen. Koci, on má pravdu, žádnej učenej z nebe nespát, ale blbce, jako kdyby sypali. Jak řekl Jan Amos Komenský a Marti Kocián. A ještě to řekl pan Stalin, Lenin, učit se. Chci se prezentovat trošku jiný. Tak už teď, prostě absolutně ten černý belt nebaštím. Styl? Já možná bude to brivý, myslím, protože jako... Jsi to spletl s nějakým rave dancem, ne? Neselý clash, tam nevidím, nikdo dal karate style na arene, neviděl, jo. Ježden dostane příšerně do držky. Ten dostane tak příšerně do držky, doufám, tyjo. Hej, slyšíš to? To zní jako chronická bronchitis nebo něco, tyjo. Počítejte s tím, že moje dovednost je texty, zpěv, rap,
Jasně, koci, hele, z čeho se chlap nevykecá, z toho se musí vylízat, vole. A box, šachy. No, tak na tiskovce jako to, že on tam furt hulákal, nenechal mě ke slovu, pak na mě bafl, tak jsem mu dal jenom výchovnou. Nebyla to ani fakt. Co to je? Dneska bylo to, jak kdybych pohladil kluka, ale bylo to na úkor toho, aby už držel konečně hubu. Nemyslím si, že by ho to mohlo namotivovat, ta facka, protože už je tak přemotivovaný, že ani prej netrénuje a takový. Já chodím tady čtyřikrát na box, dvakrát MMA, do toho ještě chodím na fotbal, takže si myslím, že motivace má mnohem víc než on. Ale ráno asi bude mít, jako ne, že ne. Ráno asi bude mít, to jako docela jde do toho vaku. Ta facka na ty tiskovce vlastně mě strašně překvapila a myslím si, že i hodně rozhodila, protože já jsem fakt jakoby nečekal, že já jsem myslel si, že je to chlap, je velký, prostě že mi napálí, prostě ať to pocítím, jo. A já jsem mu chtěl zatancovat vlastně náš tanec Čardáš. On mě pohladil, já myslím, že jsem tam měl mouchu, jo, takže... A já jsem mu chtěl zatancovat Čardáš a on mě pohladil, jako. No, na té tiskovce to vypadalo jinak, ale dobrý. Facku. To bylo jenom prostě, že si šáhl na chlapa. Když mě budeš chtít dát facku, tak já mu to samozřejmě dvakrát tolik vrátím. Hele, pneoška si šáhla na kuličku, no, tak jako co? Tím a bude mít zase ostudu takovou, jako dostal při tím prvním sternaunu. Kokaino se mě vysmívá, že mám kruh, ale je to díky tomu, že jsem ze 147 kg zhubl tady na 110, 112 aktuálně. Tak to respekt. Dobrá práce. A vlastně ten kruh jde až nakonec, to ví každý, ale on to nemůže vědět, protože v životě jakoby z váho dolů nepůjde. Tak proto mě směje, že mám kruh, no. Nemůžeme podceňovat soupeře, to jako zase ne, určitě ne. Máme taky nějakou úctu k němu, ale on si nezaslouží, protože nechová se tak, vyjadřování, vystupování má špatný, vůči mě, já jsem starší než je on. No a co? Hej, úplně doslova. Tady tohle toto cvrkání té věkové relevance. Hele, já jsem dostal bídu od spousty opatových fanoušků, že jsem 46-letý kluk, který, vole, to hrotí na 20-letýho kluka nebo 22, třeba, to je úplně jedno, kolik mu je, prostě na mnohem mladšího kluka. A tady kokaino brečí, že on je starší a on si zaslouží respekt. Nezasloužíš. A nezasloužíš si respekt. Absolutně ne, proč bych tobě měl mít respekt? Protože jsi starší? Ježíši Kriste, respekt se získává skutkama, ne kidama, tyjo. I když možná jsem tam, když je to právník, tak i kidama, dobře, ale kokaino nevypadá úplně na nějakého právníka, sorry, jako prostě ne, sorry, ne, ne. Tak kokaino vypadá tak, že našel kdysi lžičku, zahodil ji, protože si myslel, že je to semínko od lopaty a z toho by mohla vyrůst práce a na to on má alergii. Měl by to respektovat, nerespektuje. Když se podívám na jeho řeč těla, pohyby a tedy, bude to rychlý, bude to tvrdý. Budou padat traverzy, postane. Já jsem tady ten zápas přijal asi zhruba před nějakýma dvouma dňama a vlastně zápas je za necelých 13 dní, takže mám krátkou přípravu, ale vzal jsem to hned po telefonátu, co mi dala organizace vlastně instrukce, tak jsem to vzal hned zodpovědně. Musím samozřejmě zase schazovat, což je pro mě nevýhoda, pro mého soupeře výhoda, ale přijal jsem to, takže budeme schazovat opět zase nějakých 9-10 kg dolů za 14 dní nebo 13. Určitě soupeř je kvalitní náhrada za tamtoho člověka, ani jméno nebudu říkat, a určitě to je daleko kvalitnější zápas, než měl být teď tenhle soupeř. Schazování pro mě bude možná teďka o mnoho těžší za těch 13 dní, ale o to zase si to asi vybiju, o to víc v tým oktagonu a budeme víc agresivnější. Já jsem viděl pár jakože tiskovek s ním a spíš se mi to přijde, že se k tomu protivníkovi chce dostat do hlavy a zkouší na něj ty psychické věci, jakože nějaký tlak. A pak to vždycky dopadne tak, jak to dopadne, a proti němu sám nic nemám a doufám, že to bude dobrý zápas. A jak to dopadne? Nebo co? Dvakrát vyhrál, dvakrát prohrál. Dopadne to, jak to dopadne. Takže možná vyhraje nebo prohraje. Je to 50-50. Zápas. Tak já Michala Frolika osobně neznám, nikdy jsem ho neviděl, ale od pohledu, jako co jsem viděl poslední before, když tam ještě byl Buky s ním, tak mně připadá jako kluk, který je po sportovní stránce v pohodě. Myslím si, že i po té lidské, takže předvedeme co nejlepší sportovní výkon. Je to změna s tím, že vlastně já jezdím na kole hodně. Hej, chápeš toho, že kdyby Koci netrefil ten míček, tak ho to nejspíš pěkně švihne po nose?
což je dobrý, mezi svýma schůzkama, jo, přišel jsem i do duplexu na kole, tam byl problém, že já tam nechtěl pustit. Mene, jakože paní má práci, že jo, že si na kole nechodí na diskotéku. No, ale já si kolem, mám i video, to pak dám, já jsem si kolem šel i do takových, do těch ležitých dveří, ne, tam zaseknul, tak jsem si jako prošel. To kolo si beru Vietnamcům do krámu, ty vždycky, ne, návej mi to na to, víc co. To kolo mám prostě rád, nikdy na trénink samozřejmě se mi nechce. Nikdy se mi chce. Někdy ho dělám dlouho, ale nevynechávám, no. Nevynechávám tréninky, to se změnilo. A palec nahoru, koci. Je to mnohem lepší. Já viděl za bas Martin Kocian v Ostrava, byl trak... To je hrozně funny, ten hamit, tyjo. A trošku rychlejší. Já seděl takhle a já koukám raz, dva, tři a bum, něco stalo. Nevím, co stalo, nesnake. Teď se si tím, já se tím trošku jako ty vystar určitě, protože... A tak hele, dobře, OK, ten stínový úder od toho Hamida je strašně špatný. Ten úder tou zadní je jakože... On nepracuje nohama. On se tváří jakože pracuje ramenem a bokama, ale vůbec nepracuje nohou, tyjo. To je strašný úlet, tyjo. Reality show Survivor opravdu... To je hrozně funny, tyjo. Já jdu na ulice, všechny nezná, tak je to narušný, ale na druhé straně je takhle mám radost, protože lidi přijde. A takhle dva metry přijde pán a tatovaný, říkají, ty jsi Jack od Survivor, říkají, jo, můžu s tebou fotky. A já jsem byl takhle, on byl dva metry, úplně, já mám strach, on tam má fas... Co to bylo za ten kick? Ty... A Black Belt, říkal, jo? To byl můj manželka. A já říkal, no tak bočky, tak to je přesně, co já hledal, jako lidi mám mi rád. Vím, 150 lidí na internet píšu negativní komentáře a tak a já říkám. Říkal někdo, že teprve z prohry se stávají ty nejlepší válečníci. Takže tak, takže když prohraju, tak přijmu, ale nechci prohrát. Už akor ne s Jackem. S Jackem nechci prohrát vůbec, protože... Co si ti nedivím, koci? Není to, mezi náma nic není, jako, že bychom měli nějaký spor, že bychom prostě se neměli rádi, ale já ho prostě chci sejmout za to, jak se prostě chová, jak se bere někdy vážně, jak prostě chce být pořád nejlepší, chce vypadat nejlíp, chce mít ty nejlepší holky, chce být prostě v nej, tak já mu ukážu, co je nej. Držím ti palec, koci. Na očko. Hubnu, chci do zápasu mít 100, 105 kilo, chci si to nafízovat, protože on, co vím, tak přibírá akorát. Na váze měl vlastně 100, 140 kilo, prej teď má 150, takže... No, to bude kotlár level, jasně. On trénuje maximálně u ledničky a chci to prostě nafízovat a uskákat. Hele, královi z Montarží asi držíme palce, byť to bude takovej zápas dvou vorvaňů, tak jako, jo. Chci ho... Při nejhorším si to vezmu na zem, protože tam bude úplně nemotorný s touto váhou. Takže naše komunita jakoby je to 50 na 50, přejou mi to. Co se týče kamarádů... Počkej, naše komunita je to 50 na 50, přejou mi to, takže ti to spolky přejou a spolky nepřejou, ne? ...a přátel, tak ty mám tady teď pod svým boku, mám tady vlastně věrný kamarády a přátelé, skoro, jako bych řekl, i moje rodina. Já nejsem fatfobní, mě to jenom baví, jak se to vlní. To je skvělý, tyjo. Co se týče TikTok, tak tam se to změnilo, jako by. Neměli mě moc rádi, než mě poznali, nechápali mě, nepochopili mě. Teď už vidí, o čem to je prostě. Samozřejmě 100 lidí z toho chutí, ale... Já jsem víceméně jako hodně mega happy, že TikTok nepoužívám. TikTok, tyjo, pojď. Otáčí se to vůči jako v dobrým, takže mají rád, mají. Samozřejmě před takovýma jako fanouškama jsem ještě v životě nebyl. Byl jsem tak maximálně 400-500 lidí, ale to jenom na fotbale a tam se to ztratí, že jo. A myslím si, že mě to akorát tak namotivuje, protože co mě píšou, jakoby jeho rasa, jakoby Romové a takový, tak mě podporujou a chcou prostě, abych ho zbil, protože určitě to fakt? Dělá jenom jakoby tady té komunitě prej, jakoby ostudu, no. Jelikož můj nejlepší kamarád. Jo, to má kompresní podkolenky, no. Takovej postřeh od Tomáše, to má silonky, ano, no, brz má kompresní podkolenky. Což znamená křečový žíly a problémy s chozením, no. To bude hodně férovej zápas. A Pepino, že jo, opět jako vymýšlel a vymýšlel, tak vlastně jednou zavolal a říká, jsi sráč nebo hráč? A on mi, že já jdu do všeho. Chceš nebo ne? Já říkám, hele, co chceš? Dáme kérku. Netušil jsem, o čem to je, kdy, kde a takový. On se dohodl mezi tím švagrem a za hodinu ta kérka byla na světě. No, kvalita odpovídá kvalitě. Hej, prostě.
vytetovaný logo Clashe, takhle na tom panděru. A víš co? To logo toho Clashe bude za rok ještě větší. Oni přijeli ke mně domů prostě, oholili to, buc, a měl jsem to tam, jo, takže jako, já se to nebojím prostě, jo, a lidi mi za to odsuzujou, jako hodně, že prostě přes tu kerku jsem se dostal do Clashe, není pravda prostě. Ne, přes tu kerku ne, přes tu kerku jsem se do Clashe nedostal, já jsem se tam dostal díky svým skvělým sportovním výkonům a díky Fíze, ano. Jsem bizární člověk, jo, takže kokaino na scénu. To je tak, když vezmeš, vole, zápas na poslední chvíli a pak se tady mučíš i po 12. Ale o tom to je. To milujeme, to děláme, to jsme my. Trénuju v Poděbradech, v Brothers Gym MMA, trénuju tady v Apex Gymu v Náchodě a ještě trénuju v Praze. Ten spodní úder bych borcovi doporučil trošku změnit, protože se jenom takhle zohnout a otevřít celý ksicht je fakt jako žádost o napálení přímo do úsměvu. A připravuju se podle mě dobře na ten zápas. A když mám čas, tak vždycky jako trénuju. Trénuju tady na sportcentrum. Dá se říct, že moje příprava začala předevčírem na tenhle zápas. A že moji dva trenéři ještě teďka mají momentálně prázdniny, co jsem byl od posledního zápasu, tak mám novýho trenéra, mladou krev, mladou pušku. Takže doufám, že mě trošku aspoň pořádně vycvičí v tým sparingu. A trénujeme komplexně všechno, trénujeme zem, postoj a musím říct, že mi dává pořádně do těla. Já už jsem oproti němu takové staré dědek. Určitě přípravu nepodceňuju, příprava je hodně tvrdá. Mám několik sparring partnerů, který mě našetřej a i když jsem na pokraji sil, tak furt musím jet na 100% a nepolevuju vůbec v žádném jakože postoji ani na zemi nepovlevuju a hecujou mě a určitě v zápase udělám všechno pro to, abych to vyhrál a jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, tak takhle to chci nějak dodržet. Zábavy nebo takový party, co se týká tady těchto věcí, tak mi to nic neříká, samozřejmě s přítelkyní si aspoň jednou, dvakrát za rok zandeme, ale že bych musel každý víkend vysedávat někde jako po putikách a po zábavách, ne. Nikdy jsem takovej typ nebyl. A ani to v plánu nemám, já jsem sportovec, protože se věnuju i krom vlastně bojového sportu, tak se věnuju i závodům, jako je Spartan, Excalibur Race, Gladiator Race. Tak... Dobrej, tyjo. A to je zase taková ta moje odměna, taková ta, jak to mám říct, relaxační činnost ohledně sportu. Nechlastám, teda občas tam třeba padne jako piv. Nechlastám, ale občas si dám. Když třeba momentálně jsem bez zápasu nebo někde nezápasím, tak určitě si zajdu třeba s kamarádama na pivko, na pokec, ale jakože nechodím do klubu nebo na nějaký ty party, takže nechlastám a nedělám žádný tyhle ty blbosti. Je důležitý mít těžký váhy, ale ta technika, takže jak jsem měl tu dvoukilovku, budu mít problém i s tou kilovkou, takže radši si vezmu menší, ale abych to dělal technicky dobře, to znamená, takhle. Tak já chci opravdu ukážu, karate umí být na tohle. A na druhé straně jsem otevřený určitě něco nového, tam je MMA možná. Teď na to, protože já mám trošku strach, protože v karate víte. To bylo co? Nějaký tany? Tam nemáme žádný kao, nemáme. Tak máme jenom body. Doufám. Kocianik, op, mám body, uvidím, jak to bude. Dostal na hlavu a spadnu. Když člověk bere všechno... Já si myslím, že Hamid dostane jednu takovou a rozbrečí se tam. Vyloženě to čuju v kostech. Vážně, tak v Clashe nemá co dělat, podle mě, protože ani v OKTAGONu, ani v UFC, jako... Myslím si, že prostě člověk by měl mít trochu nadhled a mít ze sebe, udělat si ze sebe, umět ze sebe, když se berou, jak to říkal jeden ten fighter, já jsem strašně hloupý na jména, protože kvůli policajtům, co bych lidi neudával, takže si nepamatuju si jména moc. A jak jsem byl na tí tiskovce, tak ten fighter říkal, že v Clashe má hodně lidí velký ego a to je pravda. Měl pravdu v tom, že já to velký ego tak nemám a umím si ze sebe udělat srandu. Co je čekal od Clash, je čekat respekt, jo, protože... Hamide, no tak!
ty čekáš od cringy, garbage, freak show organizace respekt? Tak na to zapomeň. Já říkal, profesor River dostal takhle jako reputation, simulanty a to věci, tak jak se jdu tam. Být slavný, to už mám můj jako fanoušek na tohle, ale proč ne, taky na další honečku od Clash, tak těším na to, možná otevří jiný dveře na mě a možná budu další. Jako třeba rovnou cesta do oktagonu, nebo víš to, nebo do UFCčka, co tyjo, s Black Beltem v karate, teda já bych to viděl na jiný belt, ale v pohodě. Za bás, tak uvidíme. To Michala Frolika vlastně neznám osobně, ani jsem ho nějak extra nesledoval, nebo nestudoval. Takže jaký slabiny má, nebo nemá, vůbec nevím, nedovedu si to představit. Možná uvidíme na tým posledním vážení, co tam předvede při tým lapování. Uvidíme. Jeho předností si myslím, že chce chodit do těch přestřelek a chce to ukončit na nějaký tvrdý káočko. A nepřijde mi tak, že by chodil technicky, no. Víc ty přestřelky chce, když se dostanete na blízko, tak chce ty přestřelky, dává tam nějaký ty háky a uvidíme. Jak budu chtít ukončit zápas? Velice jednoduše, nechte se překvapit. Tak jakoby scénář budu mít takovej, že on do mě bude chtít letět 20-30 sekund, protože víc jakoby nevydrží s touto váhou. A tady toto, když překonám, tak sústupu si ho na... Zásada vždycky ruky nahoře, ruky nahoře. Tohle teďkom bylo dobrý od krále. Trefuju a myslím si, že... Ruky nahoře, ruky nahoře, ruky nahoře. Dál nepůjdeme, no. Protože si myslím, že jeho tréma jakoby zežere. Fanoušci ho zežerou, proč na něho bylo celou dobu pískat. Nelituju vůbec, do budoucna vůbec toho nelituju, protože prostě vím, že já jsem. Tak jasně, no, za ty prachy furt lepší, než bejt na úřadu práce. V nojí stájí prostě odtejchovaný hřebec, říkám černý hřebec a já si myslím, že... Černý hřebec, tyjo, černá mamba. Doufám teda, že organizace mi pak ještě dá další šanci, protože... Já doufám, že ne, tyjo. Já se na tomhle šaškoj vyřádím, ukážu nějakou menší techniku a pak teprve přijde ta chvíle, protože já chci lepší a lepší. A samozřejmě... Jo, a Carlos Benda, finále. Řekni to, prosím. Koukám i po těch vyšších místech. Já už jsem to říkal. Jo, takže hej, myslím si, že Baba Jaga by se měl začít bát. To je smát? Bát. Na tiskovce. Já jsem to slíbil i Leo Brichtovi. Dokonce jsem včera volal Leo Brichtovi, jestli bych nemusíme na sparring, nebo Marta Skrejt, jako my teď zrovna dneska máme, to bylo včera, my dneska máme sparring, prostě říkáme ty jména, úplně s nějakýma top, že je jeho nejtěžší sparring třeba za rok, že bude mít. A já jsem se trefil zrovna do toho sparringu a že se to nehodí, že tam všichni budou prostě úplně našláplí. A... Hej, ale pěkně se učí ty kryty, tyjo, to je hezký, hele, zabalit na ten kop nohu nahoru. Fakt pěkný, fakt toto je dobrý, tyjo. Hele, Koci, úplně nic proti, ale řekl bych, že Kocián tam trénuje asi jako totálně nejlíp z téhleté 2, 4, 6, 8. To není ohlášený a navíc, když mi řekne Lobrik, takže to bude jeho nejtěžší sparring s těma soupeřema za rok, tak to asi budou zabijáci. A nemám tam co, řekl mi prostě, dávej na sebe pozor a tady na ten sparring tě nemůžu vzít, tam bys prostě byl zbytečný. No, možná, že by nebyl zbytečný, ale možná, že by na něm udělali uzel tam, kde by čekal, že se uzel nedá udělat. Je to pravda. Ale aspoň jsem měl snahu, protože Leo Brichtu mám rád, že jsme se na začátku vůbec nemuseli. Na té první tiskovce prostě mi přišel jako strašný frajírek, ale zase si myslel, že jsem smažka, ale než jsme se poznali při tom natáčení, takže mezi námi vzniká kamarádství, protože u sportu je dobrý, že poznáváš nový lidi a těším se na sparring s Leo Brichtou. A protože prostě je to jako zabiják. Naši super bych chtěl. Trenéro, dobře zandává, tyjo, dobře, to se mě fakt líbí, toto je úžasný trénink, tyjo. A tomu jsem slíbil, že už na začátku prostě musím si vzít toho sensei, doufám, že se dá dokupy, že on je vyšší, těžší, bude to těžký soupeř, oproti Snakesovi úplně jinde. Další zápas někdo Survivor, to už ne. Bohužel tak byl tak jeden člověk, nebo jak si jistí jeho jméno. On je tak arrogantní a on taky nemocný na jeho hlavu. Tak ne, určitě, ale možná někdo od Love Island, tak mám bar lidí, zatím jako... Co to je za kopy? Uvidíme, jak to je, jo, proto oni má další prožek. Hej, to není ani roundhouse, to není ani front kick, to není nic, tyjo.
tak hele, to je Clash of the Star, lidi chci vidět dva star, Clash, tak možná bude další zápas desít. To bylo něco z Majoretek, ne? Titka? Jo, tak uvidíme. To bych chtěl Leoše do Clashe, chtěl bych Leoše Mareše. Chtěl bych Leoše do Clashe. Tam je to už trochu osobní, protože mě, to mě jako... Jednou prostě podělal, ale to je jednou prostě sedu na to, nebudu to vyprávět, kdyby na, že prej trénuje na Michala Davida, jo, jsem si četl někde nějaký článek, tak se nemyslí vážně, jestli jako, jestli Leoš Mareš trénuje na Michala Davida, tak prostě to já si můžu vyprávět nějakého důchodce, ale kdyby mi Leoš jako nastoupil, to by byl dobrý a chtěl bych někoho z Letiku, no, vyhrát, přál bych si vyhrát a přál bych si vyhrát. Strašně se mně líbí, že trenér to koci mu nenechává, že když se koci špatně zabalí nebo se špatně kryje, tak on mu to tam jako rychle vysvětlí. To je hustý. 13krát za sebou, jako 13. komnata po 14. prohrát. Nebuď sračka, dělej, ne. Makej. Michale, šup. Pojď. Máš tam připravený kyblík na blití. Je tady hnedka ready. Tak ho tam můžeš poslat, dělej. Jestli mám trému před zápasem, hele, ani ne, já takhle nemám čas na tím nějak přemýšlet, protože říkám, zápas jsem vzal narychlo a já tak nějak teďka kombinuju prostě tréninky, práce. Koho bych chtěl jako dalšího soupeře? Já jsem nad tím nějak nepřemýšlel, nějak nad tím nepřemýšlím, uvidím, jako jsem, nejsem proti, nebráním se ničemu, co mi Clash předhodí, to mi Clash předhodí. Ale je mi nesympatický král Pablo, už jenom jak se choval na streamu. Facebooky se mi nevyšlel, ale chtěl bych se pomstit. Počkej, ty jsi jako amatérský MMA bojovník a budeš si vybírat někoho, jako je král Pablo? Fakt? A větší bahno by tam neměli, že bys třeba šel skopat nějaký děcko? Taťkovi odbuky se... Takoho bych chtěl jako dalšího soupeře, já už jsem se o tím několikrát zmiňoval. Je to Carlos Benda a chtěl bych s ním mít právě že o titul. Já vím, že některým lidem to připadá jako nesmysl, ale mně to jako nesmysl nepřipadá, protože já svoje kvality znám. Vím já sám, kam jsem se posunul, co všechno jsem dokázal za tu dobu a to, že on si... A já si myslím, že Psycho Michal s Bendou by mohli být jako relativně vyrovnaní, jo? Tady začal před nějakým rokem nebo před dvouma rokama s bojovýma sportama a myslí si, že je mistr světa. OK, já mu to neberu. Ale chci mu ukázat, že by to se mnou neměl tak jednoduchý, jak on vykládá. Že by mě třeba utnul v prvním kole. OK, je můj... Po tom spoceným tričku, jak se vozí po té madračce, to vypadá hrozně kuriozně, soráč, ale jako prostě jo, tyjo. Možná o něco těší, já jsem to sám říkal, počítal jsem s tím, ať si tu váhu klidně nechá. Já se té jeho váhy i výšky nebojím. Já jsem připravený na ten zápas kdykoliv a kdekoliv. První po zápase určitě si půjdu dát guláš v kotlíku do cateringu. Dám si tam pivko s trenérama a pak půjdu na after a tam uvidíme, co se stane, nechávám na náhodě. Buď se A jako co by se mohlo stát, tyjo? Skalím jako dobytek za tu dřinu. Já nekalím, já nechlastám, buď se skalím jako dobytek, co? A nebo třeba po zápase rovnou půjdu hned trénovat, druhý den. Je to sport, je to respekt. Hamide, ty nemluv o respektu, prosím, ty nemluv o respektu. A já myslím, tohle je to krása, tohle nemám, mluvím tohle. Jakovi bych chtěl zkázat, aby začal trénovat, protože jsem slyšel, že se na prvním tréninku pozvracel a pak nepřišel. Bylo by to škoda, kdyby byl stejný, jako byl Snakes, že Snakes netrénoval. A... Já si myslím, že to dopadne stejně. Já si myslím, že Hamid prostě koupí jednu šlubku, rozbrečí se, lehne si tam a odklepe to. Když už začneš trénovat, tak bych si přál, aby jsme spolu měli děti. Krásný souboj. Jo, aha, jasně, jo. Jako oheň a voda, jako bílá a černá, jako šehere, záda a lví srdce, dvě kultury, dva styly, žádný rasismus, žádný píčoviny, žádný keci, ale prostě dva jiný světy. Takže pyramidy proti chemickým komínům. Has! Martina. Cože? Pyramidy proti chemickým komínům? Co to je za hlášku? Já jsem ready pro tebe. Jo, tak teším na nás zápas. Jo, a uvidíme, jak to bude. Jo, já přesně vím, jak uvidíme, jak to bude. Hamide, to bude hrozná ostuda pro tebe. Vidím, ty jsi, když na Václavák na kulička.
A já jsem dneska tedy na gymu, tak teším na náš. No ale ještě, aby si v tom gymu něco dělal, on jeho, do něho není, jenom jako, že když do něho budeš chodit, že to bude pomáhat. Víš, nikde nevidím tvýho trenéra, nikdo nevidím, že by tě připravoval, a jestli si myslíš, že ti pomůže tam dělat mažoretkovský kopy, které jsou úplně k ničemu, a údery pěstí, které jsou taky úplně k ničemu, tak nepomůže. Poj. Určitě budu dál trénovat, určitě nepřestanu makat a pojedu dál a brzo, ať se vrátím do klece. Takže Mišo, já ti děkuju, že mám tu příležitost si ten zápas s tebou dát. Předvedeme tam co nejhezčí a co nejperfektnější výkon, hlavně po sportovní stránce, protože takoví ti tiktokeři a tady ti mantáci, co dělají v bojovém sportu Mostudu, to my dva nejsme, takže dáme si pořádnou štípanou a budu se těšit. 7. na tebe, kamaráde. Takže Michale... Dobrý, samej Michal. Já Michal, on Michal, on taky Michal. A až to úplně rozmichal. V zápase tě zbiju, pak to půjdu oslavit a doufám, že se připravuješ taky tvrdě. Jsem rád, že jsi ten zápas vzal 14 dní vlastně do zápasu a máš u mě velký respekt a big up. Takže... V zápase tě zbiju. Tady toto je ta nezdravá sebedůvěra, no ale dobrý, OK, proč ne? Že jakoby jméno, které bych vlastně jakoby mohl asi říct si teď hned, taxikár. Jo, tak taxikár si myslím, že by tě rozšlapal. Prostě viděl jsem jeho akci, chlapec je trošku drzej, odporný taky, že jo, takže má keci takový... Chlapec je trošku drzej. Ty vole, a podíval ses někdy z zrcadla, když jsi jako mluvil, nebo tak? Jako, ne, že? Divný a hlavně pustil se do mýho kamaráda, do Bendy, Karla. Karel Benda je tvůj kamarád. Tak možná tady, kámo, možná tady, ale v reále ne. Po zápase bych chtěl, jsem slyšel, že má být clash někdy v Brně, takže bych chtěl jako domácí obhajovat svoji výhru. Tady doma, jeden se mě tady strašně roztahuje, po Brně je to Patrick Corleone. A vlastně leze mě do mých kaváren, do mé vaňkovky, do mojí Olympie a... Všechno je to tvoje. To je moje, to je taky moje, tam to jediný nechci, ale zbytek je můj. Dělá si tam ruce, že to je gangster tady brněcký, takže já mu chci ukázat, kdo je král. Připouštím si, že bych mohl prohrát, protože to by mě musel překvapit a nabombit na první, aby mě uspal. Ale tomu nedovolím. Tomu nedovolím, protože já jsem kokaino a bude tancovat podle mě. Takže kokaino, toto je video jenom pro tebe, aby si nemyslel, že já se tě bojím, že tam hulákáš na tom internetu. Já se tě nebojím a ukážu ti, kdo je tady v kleši král, ty zmrde, tlustej. Takže poslouchej, Kentaro z montáže. Tu facu, co jsi mi dal na tiskovce, to nebylo nic. Teď budeš tancovat podle mě. Já jsem ta kapela a ty jsi ten tanečník. Mhm. Neukazuj to, prosím tě. Ne, já už jsem dneska blinkal jednou. Kokaino na scénu a Clash of the Stars. Já jsem ten hřebec. OK, tohle bylo výživný, no, tak abych to zhrnul, tak kokaino je úplnej král z montarží, jako celkem dobrý, Psycho Michalovi taky držím palce, Psycho Michal je dobrý, bydlí kousek ode mě, takže bychom se potom mohli domluvit i na podcast, což by vůbec nebylo špatný. A kdo tam byl ještě, jo, Kociana Jack, tak Jack je úplně funny figurka, nejvíc. Když tvrdíš, že máš black belt, no tak neukazuj moves, který ukazují, že máš tak white belt. To je co? To je všechno. Já se s váma loučím, děkuju vám za koukání, přijďte za náma live na stream, na Twitch, na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, čekněte mi kofi, mějte se krásně. Čau, čau, čau. Jo, zůstaňte na ledění, to je jasný, že jo, budou další a další videa. Čus.